Ticho! Po druhý Tady pát, jestli jste máme. viděli to video. Jako jak Niky ukazovala. Tady máme sedačku, ano. Tady máme, takže tady máme Klás, ano, správně, jo, má divný tablet. takže tady máme stolej, tady máme gauč zase, tady máme to, tady máme co? Tady máme kuchyň. Tak. Tady máme minibar, nahoře je to řízení té lodi, ano. To tady máme pokojíček. A koupelnu, a v koupelně je bonusová skrytá místnost. Když půjdete do koupelny, tady ano. Tak tady je skrytá místnost. Money, Mr. Funny. Jo, takže a tady jdeme pryč. Koupelna tady je. A tady máme takovej tutek, můžeš ležet. Teď půjde nahoru. Tak, půjdeme tak po žebříčku. Tak, tady máme tu židličky, oheň, to. Tak, teď tady máme ještě další nahoru. Tady je to tady máme řízení. Tak, tady můžete řídit. A to by bylo všechno. Takže to by bylo všechno. Prostě dávajte lajky, odběry a je to druhý part toho, jak se... A pak natočíme tam tu chte. Takže... do vody. No tak asi nejdu. Skočit do vody, čau. Počkejte. Ještě to není ukončené, protože to ještě neumíme vychytat.